Takže čusbus, tady vás Baltazar u mého dalšího let's play. Tento let's play jdem za Gravesa jako AD carry. Bude to takový zajímavý, protože tady jaksi nemám supporta. A je to normálka, protože jsem si jaksi teďka neodvážil jít AD carryčkom do rankedu. Jinak nemám supporta, máme dva na topu, pokud jsem to pochopil, a bude to celkem zajímavý. Jinak oni mají AD carry teda s Ignitem. Což bude taky takový zajímavý, a taky nemají supporta. Takže prostě to bude taková zajímavá hra. Jinak se vám chci strašně omluvit za to, že nebylo dlouho video. Nebylo kvůli tomu, že prostě jsou prásky a jak si to nestíhám. Ale teďka tenhle týden by mohl být takovej už klidnější, takže začnu točit a budu se snažit vydávat video minimálně každý druhý nebo třetí den, abyste si taky mě trošku užili. A jinak, než se to zase zapne, bych vás chtěl poprosit, abyste se podívali na popisek videa, kde najdete odkaz, na který když kliknete, tak se vám vlastně, tak se vám otevře registrační okýnko s LOLkem, tam když se zaregistrujete a uděláte aspoň 10. level, tak mě to dá nějakou odměnu za to. Už mě to udělali myslím 3 lidi a nějakých 13 lidí to dělá, takže paráda, moc vám děkuju. No a to bude všechno, takže jdem hrát. A vypadá to, že... Vítej ve vyvolávačově žlebu. Na co si to hraje? Takže Graceova pasivka vlastně čím víc hituje, prostě když je ve fightu, začne hitovat do miniona, do protivníka, do čehokoliv, tak se mu stakuje pasivka, dokáže se nastakovat až 10x a každým střelením vlastně, nebo každým hitem se mu nastakuje jedna pasivka. Když 10x hitne, má 10 pasivek nastakovaných a pasivka je to, že vlastně za každý hit dostane jeden armor a jeden magic resist navíc. Je to tady jeden, asi čím seš větší level, tím se ti to zvětšuje. Kvéčko střelíte takovýhle tři rany. Vlastně, čím jste blíž, třeba když tady bude enemy hráč, jo, tady, a vy budete stát tady a střelíte do něho to kvéčko a jste úplně tady z velké blízky, tak mu to dá větší damage, než když ho trefíte tady na konci, protože ho jakoby prohodíte těma třema. Zrodili se poskoci. Véčko, to střelíte takovej barel, nebo barel, prostě takovou kuličku. Tam, jo, takže já nemám support, jo. Prostě v tom kruhu nevidí a dá to nějakou úplně miniaturní damage. Ečko, vlastně jakoby odskočíte a dá se vám větší attack speed, což je taky celkem dobrý. A Rko, to je vlastně ultinka. A to střelíte na tuhle vzdálenost, až to doletí na tu vzdálenost, tak se to ještě rozprskne do dálky. Máme tady Yasuo. Máme tady Yasuo a Pantheona, což vůbec není dobrý ohledně toho, že oni jsou sice oba dva na blízku, což řekněme, že mě to jakž takž nahrává, ale oni jak dostanou druhý level, tak mě můžou úplně lehce zabít. Takže to je takové. Jak to, že dostal už druhý level ten čurář? Nějaký bezva nápady. Já jsem kretén, to jsem nemusel flashovat. První prolitá krev. Samý takže to bude celkem zajímavé tady tato hra. Oni je nepustí moc k farmě, takže je to takové na hovno, ale s tím já nic nenadělám, budu se muset snažit farmit a nějak to zahrát, no. Ale to nebude vůbec jednoduchý,
Pant, oh, oni jdou do mě. Mám blue buff. Sice se tam Jaxa nechal cípnout, ale ne, že bych to chtěl udělat schválně, to rozhodně ne. Ale prostě. A pojď. Na co si to hraješ? Takže. Tohle bylo celkem dobrý, Rivenka si tady krásně přišla. Nějaký bezva nápady? Jinak, vidíš, tak bych to naučil ty platy nějak. Jinak Rivenka je kamoš. Sice už jsem s ním dlouho nehrál. A on zůstal jaksi v Silveru. A... Ty minioni mu pěkně nakládají. Tohle bude trochu lehčat. Mám málo životu a vůbec se mě o to blůčko nechce přijít. Takže budu takhle ostřelovat na dálku, sice damage jim nějak moc nedám, ale... A Riven, ty... Kokot. Kokot. Takže jo, koupíme si... Je důležitý na Grace stavit ze začátku hlavně damage, žádný attack speed, protože Grace bere hlavně spellama. On je prostě dělaný na takovýto správný IKáčko. Moje blůčko má teďka ten Yasuo, takže si je budem snažit co nejdřív vzít zpátky. Farmuju jako omluvte, ale prostě to se jaksi nedá farmit proti těmhle dvou. Pantheon na mě bude házet furt jeho kvěčka. Bude to takové... Jo, Rivenka mi to bude tak krásně kásovat tady. Nemám čas na hraní. Vidíš si mě asi a fuck, ne? Hlavu dolů. Nějaký bezva nápady? Tak máme ultinku konečně. Moje blůčko je zpátky. Nemám čas krvácet. Jo, prostě krásná damage. Lee Sin tam, Yasuo tam nestihl dát. Jo, Lee Sin AFK není. Yasuo tam nedal tu, vlastně to jeho Včko, takže mě... Takže mě nezblokoval ničím žádný spell, takže to byla paráda. Oj, oj, ježiš, to jsou pleje. Zhasínáme.
Nemám čas krvácet. Takže jdem back, koupíme si už PF-ko a pak začnem. Koupíme si BF-ko a teď začnou už ty správné bomby. Jinak Graves je AD, který hrávám. Neřekl bych často, ale prostě když mě vezmou Luciana nebo Dravena, tak prostě Graves je jasná volba. On je, je to strašně dobrý AD, který vůbec ho nikdo nehrává, vůbec nechápu proč. Je to strašně silný AD carry, ale má i svý nevýhody skrz to, že prostě musí mít, že jde s těma spellama z blízky, což je u něho teda k ničemu, no. Že on je prostě dělaný tak, že on je dělaný prostě tak, že musí být co nejbliž tomu soupeřovi, aby mu vůbec naložil nějakou pořádnou damage. Jo, třeba tak bum. Jo, nic se mu nevzal, protože měl pasivku. No, teď už se mu něco. Ono by to chtělo, aby ho zastunoval. Já mám blůčko, který mi za chvíli končí, což je teda... Jo. Jen běž, mám radši pohybnout. Prostě jako je to strašný AD carry. Možná bych řekl, že v některých ohledech je to jedno z nejlepších AD carryček vůbec. Ale jak říkám, musíte se za něho naučit, jako za každý AD carry vůbec. To není tak, že... Jakože samozřejmě, když je takový AD carry, že potřebuje hodně feed, ale když má ten feed, tak prostě sundá prostě v pohodě skoro všechno. Jak se dostane k němu někdo na blízku, tak je v hajzlu, protože mu dá takový IKáčko, že se z toho posere. Nemám čas na hraní. Hlavu dolů. Nějaký bezva nápady. No, tak jo. Mohli by začít. Konečně. Dívím se, že tady nebyl ještě Lísy, jako na to, že tak pušem hodně. Ježíš vole, na to. Já nemám manu, já tam nic neviděl. Nemám čas na hraní. Nepřítel byl zabit. Na co si to hraješ? Kdybych měl manu a tu ulti, tak máme kill, ale bohužel. Tak BF-ko, nějaký ten attack speed už vezmem. No, krása. Klídek, parťáku. Sázka na sledu.
Věříš si? Nepřítel byl zabit. Myslíš, že to je? Vaše věž byla zničena. Spojenec byl zabit. Já jsem a Lucian jsou tam, takže já zůstanu tady a budu se snažit pushovat. Jen to zkus. Nepřítel byl zabit. Jenec byl zabit. Tohle bude trochu. Ujdi, ujdi. Běž do prdele, hajzle. Jo, ne. Zupa. Takže jo, tak co si koupíme? Vůbec nevím. Pojedeme pořád do damage, ať můžeme dávat krásný IKáčko. Nějaký bezva nápady? Na co si to hraješ? Podařilo se ti zabít nepřítele. Spojenec byl zabit. Klídek, parťák. Máme zase krásně blůčko, už je to myslím třetí nebo čtvrtý. Hlavu dolů. Takže já jsem spokojený. Vaše věž byla zničena. Samý trable. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Tvoj zářez. Já bych potřeboval ultinu, jak jsou hajzlu. Nemám čas krvácet. Neměl jsem odskočení. Koupíme si už nějaký attack speed, protože na tu damage se nemůžeme zase tak nějak spolíhat a potřeby mají ještě nějaký kritiky navíc než jenom 25%, který máme vlastně z BFka. Z BFka, z Infinitka. Srovnáme skóre. Byl zabit.
hlavu dolů. Překaženo. Do tohohle se neměl. Ne, já chci svoje blůčko. Ale... Ta Diana, to je strašný. Nepřítel byl zabit. Nemám čas. Konečná. Mohli bychom jít draka. Se neměli mít. Jen běž, mám radši pohyblivý. Ne, ty kuna. Začínám si to skóre pěkně kazit. Co si to hraje? Věříš si? Ten Lucián už mě sere, ten tady žije moc dlouho. Samý trable. Nekompromisní. Nemám čas na hraní. Ty. Nějaký bezva nápady? To si děláš prdel, ty děvko. Kurva. Vole, hraješ úplný hovno, ještě mi vykáseš kýlu, vole. Na
co si to hraješ? Čeká, ženo. No pojď. No co je, vole? Debile. Oh, fuck. Nemám čas. No, běžte do prdele. Co je, vole? Nepřítel byl zabit. Klídek, parťák. Dvojzářez. Myslíš, že blafuji? Oh, to jsem nestíhal. Nečekal jsem, že tam dá to dvojité Včko. Už bych chtěl postavit něco, ale já furt nemám prachy. Jax jede full damage. Jen to zkus. Jako vybírat ptačí hnízda? Jen běž, mám radši pojedinou cílem. Srovnáme skoro. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Trojzářez. Ach, konečně. Čas krvácet. Já jsem 12-9. No a tady ti dva, ten negra, já jsou bude problém, jinak to je celkem v klidu. Hlavu dolů. Bezva nápady. Ale ty tady píšeš sračky a pak tady chcípneš, jo. Nepřátelský dvojzářez. Ten lifesteal, jak to je drsný.
Hlavu dolů. Na co si to hraješ? Nemám čas krvát. Spojenec byl zabit. Srovnáme skóre. Nemám čas na hraní. Omlouvám se, že vůbec nemluvím, ale prostě vůbec mě nenapadá, co bych řekl. Jsem takový zamlklý, ani se tady u toho nějak mluvit nedá, protože nemám prostě oči. Samý trable. Jen to zkus. Myslíš, že blafuju? Ale ne! On mě tu ulti zablokoval, vole. Ale já jsem kurva, ten heal prostě nedám. Tak pohoda. Jen to zkus. Klídek, parťáku. Překaženo. Do tohohle jsem neměl. Spojenec byl zabit. Samý trable. Moje pravačka je mnohem silnější než levačka. Nemáš sebe menší šanci. Moje pravačka je mnohem silnější než levačka.
Nemám čas na hraní. Nemám čas krvácet. Ale... A jo, ten ho ukuchal. No tak ne. Já vůbec nevím, proč jsem koupil tady toto. Vůbec nevím. Vůbec nevím, co jsem s toho chtěl stavit, tady z toho pírexu. Leda, že... Že bychom postavili vánek. Nepřítel byl zabit. Asi postavím ještě jednu infinitku. Normálně bych postavil, kdyby to byl asi Rankeza, takhle by, jako by to bylo celkem jakž takž vyrovnaný, tak bych postavil Guardiana, ale tady to nebudu nějak hrotit. A tak speed nepostavím, protože jako mám 1,8. No i když ono to není nějak moc. Bych mohl postavit, jak se tomu říká. Static Shift. Static Shift bych ještě mohl koupit. Na co si to hraješ? Jo, tak tak to. Tady to skončí. Věříš si? Tvůj tým zničil inhibitor. Nepřátelský inhibitor bude brzy obnoven. Podařilo se ti zabít nepřítele. Tvůj tým zničil inhibitor. Jo, tak pěkná hra. Takže jo, to bude všechno pro tento let's play a uvidíme se u dalšího, takže já se s vámi loučím a zatím zdarec.